je v ryti. Jsem si vzal tu. Ahoj. Nazdar. Dobrý večer. Dobrý večer. Máš sebou zbrojní pas? Ahoj. Tak co tomu říkáš? Ty vole, no, paráda, kamaráde. Sáhni. Určitě. No, to je žula. Ja? Jo. Ty vole, ty jsi namakanej. No. Na tebe je radost sahat. Jo, no, vím. Nejseš první. Tak co, kdy na to lítnem? Já myslím, že necháme to na půlnoc. Nemám problém, počkám. A ty bys mohl i hned? Můžu hned. Já jsem nějaký Mirek Trojka. Mirek Trojka, jakože bydlíš ve třetím, nebo? No, tak se jmenuji Mirek Trojka. Mirek Trojka. Já tě poznám. Nebo... I čtyřka je? No, já jsem Mirek Trojka zelený. No, trojka je taková, jako přezdívka. Správně mé jméno je Mirek Zelený. Ahoj, Mirku Zelený, můžu ti říkat Trojko? Můžeš. Díky, jdu otevřít Trojko. Ahoj. Ahoj. Mohu zde? No jistě, posaďte se, koukám, že... Děkuji. Ano. Dneska mají asi kriplové vycházky. Já zatím držím. Držíte? Ano. Cestujete hodně? No, tak jako zatím jsem cestoval kousek, ale teď se bojím, že se vydám na dalekou cestu. Bude to za hranice někam až? Záleží na tom. Může to být, dovedu si představit, že to bude i za hranice. Kdyby například někdo stál na hranicích, můžu se podívat i za hranice. Nazdar! Čau, co tak smutně? To je celý? No tak jsem přišel se prej dneska docela zapotíš, prej. Já se zapotím. Jako proč, jako že budeme mít nějaký pohyb? To já nevím, třeba tě bude jenom teplo. Ty jsi vyznavač tepla. Vy prý hádáte rád předměty na stole, mám se tedy na ten stůl podívat hned, nebo? Já tedy upřímně byl na stole 6 dní. Tak tady už asi nebudu potřeba. Skočím se podívat na toaletu. Zastav se za mnou a něco zažijeme. Tu jsem Mirek Zelený. Dobrý den. Zažijeme něco na toaletě. Ano. Musím ti za to dávat peníze. Ne. Děláš to zdarma. Ano. Musím u toho být oblečený nebo slečený? Můžeš být i oblečený vzad, pak budeš slečený. Se mnou můžeš oblečený. Ale nahej taky. Ale jo, ale můžeš být oblečený. Ale nahej taky. Ale jo, tak proč by se slíkal, když tam jsem já? To chceš natáčet nějaký videoklip nebo co? Vy jste neslečenej? Já jsem oblečený normálně. Takže budeme dva oblečení. Kdyby byl slíknutý, tak tě nakopnu asi. Takže vy, když jste slečenej, tak kopete. Jo. Vy hrajete fotbal jako nudista. Ne. Když jste oblečený, nekopete. Ne. Slečenej kopete. No, už mě slíkneš, tak tě kopnu. Jste větší než já. Ne. Menší než já.
Jo. Tak to je teda třetí možnost stejně velký, že jo, ale to jste neřekl. To jsem zatím mohl jediný. Vy jedete za hranice. Jste hodný, že se mi věnujete. Já se bojím, že za chvíli už to nebudu úplně já, jak se říká, v té nejlepší formě. Vy máte formu teda vždycky jenom večer. To je jedno. Takže ráno taky. No, ale těch rán za stolik nevydrží. Takže vy jste něco nočního. No, my jsme obvykle mívali teda zavřeno v noci. Co měli zavřeno, vole? Dveře. Vy zavíráte na noc dveře? Já ne, já to zkoušel, ale to já nedokážu, promiňte. Vy prohmátnete kliku. Já tak možná kliku umažu, ale jako to je maximum, co zvládnu. Umím otevřít držku do kožářka. Tak super, jak teďko zase k vám tady, Vy pane? už mě zase tady takhle necháte. Ano, chvilku jenom, já se tady budu ptát zase pána. Já bych chtěl, byste se ke mně brzo vrátil. Já když se k vám nevrátím, tak tady nebudete. Ne, tak vám bude blbě. Já vás užívám. Já myslím, že jste mě užívával hodně. Teď už ne. Teď už si dáváte trochu bacha. Takže v dětství jsem vás užíval. V dětství, v dospívání, v dospělosti, v takovém tom středním věku, to jsem byl furt já. Prohlížel jsem si vás a máte v sobě sprostý obrázky. To jste se pokoušel dělat se mnou. Jo? Já jsem ve vás listoval. Ano. Byl jsem vzrušený. Myslím, že ne. Ne? To ne. Jste nějaký pánský časopis teda. Dá se říct, že spíše jestli, tak pánský časopis. Ano. A jste na toaletě. Ve vašem případě ano, ale považuji to za jakési nedorozumění. Já jsem pracoval i v divadle třeba. Ano? Ano. A musím vám říct, máte nějaký vzor herecký? Mám třeba pana Price. Tak můj vzor je pan Ďulda Brousek. Jestli znáte pana Brouska, tak to je můj. A pak také Tomáš Řepka. To byl zase sportovní vzor takový. Takže vy jste něco blbýho. Tak ano, samozřejmě jsem něco blbého, když si do mě zabalíte třeba vlešský salát nebo salám. To je možné. A to já můžu. No vy samozřejmě můžete cokoliv. Dám se já váma pomazat. Vy mnou? Já váma pomazat se v hlavě. Když si vás vemu, tak si vás můžu namazat na ruce. No, namazat úplně jako ne, ale potěšit se můžeme. Já si vás namažu třeba na celé tělo a spálím se na slunci. Spálíte se bez sluníčka. Není to úplně přesné. Vy jste něco ožehavýho. Ano, Vy mě můžete spálit. V jistém smyslu ano. Vy jste něco, co mi může ublížit ve stavu, jakým jste, nebo budoucím budete. No, jestli jste debil a budete mě používat tak, jak nemáte, tak jistě ano. Můžu vás ohřát v kastrůlku? Můžete. Bude ve vás stát lžíce? To si myslím, že ne. Úplně. Když vás rozehřeju v kastrůlku, Ano. dám to do špajzu, Ano. vrátím se, Ano. budou potom, snědí to třeba děti? Ne, to ne. Není to pro děti, Je to samozřejmě pro děti. ale není to dobrý pro děti. Když děti nebudou debilové, je to dobrý pro děti. A když teda dítě je debil, Prosím. když je dítě debil, Ano. Tak se mě dá mezi dva chleby. vás si dá mezi dva chleby. Debil se mě dá mezi dva chleby.
Takže se může stát, že nějaký debil o velký přestávce bude chodit a mezi chlebama bude vás mít. Za školníkem pravděpodobně, protože nebo má debilní rodiče, který němu dali do chleba. To je možné. Jasně, co tam do prdele dělá ten školník? Asi je debil. Takže školníkovo dítě si vás dá mezi chleby. Ano, to je taky debil. Školníkovo dítě se mnou jednou zkoušelo brousit stůl. To je debil. No. Super, takže když vás vemou debilové, vás může dát debil mezi dva chleby? Může. Asi ano, ale proč rovnou ta ostrá slova? Co to, debil nebo chleby? Nebo vy jste spíš pod bílý pečivo? Jak se rozhodnete, ale musím říct, já už chlapi nejsem úplně dobrý. Vy můžete se dostat mezi dva chleby? Ano. Ano. Otázka na všechny tři. Když vás budu mít mezi dvěma chleby, i přesto, že nejsem debil, ale připustme, ukousnu vás mezi dvěma chleby? Ano, tak dá se, když se budete snažit. Konec konců jste debil. Je to v lidských silách ukousnout vás mezi dvěma chleby. Je to v lidských silách. Vás ukousnu mezi dvěma chleby. No a tak samozřejmě, že? A vás ukousnu. To těžko. No těžko. Když vás ukousnu, předpokládáme, mezi dvěma chleby. Pardon, budu mít nějakou barvou zabarvené zuby. Jak se tomu bude říkat? Jsme tam společně mezi těmi dvěma chleby? Ne, každý sám, mám 3 svačiny. Jo, takhle. Já myslel, že jsme udělali nějakou novotu. Když si do toho kousnu, do toho chleba, vy budete mezi ním. Třeba Mirkův chléb. Třeba Smirkův chléb. Vy jste ostrej. Nebo třeba chléb Oldy Vlacha. Nebo třeba chléb toho pana Větrovce. Vám není dobře? Ne, už ne. Vím, když na vás intenzivně svítím, ty vole, takhle. Když na vás budu intenzivně svítit lampičkou. A mě? Na vás. Proč to děláte? Bude vám blbějš a blbějš. No hele, co pak mě? Já myslím, že někomu tady bude hůř. Já půjdu asi ven. To bychom asi neměli být blízko sebe, že? Takže, když on jde ven, vy už jste venku taky. No když on jde ven a já jsem blízko, tak je pak všude. Vy ho nějak rozstříknete po venku, nebo? Nerozstříknu. Vy ho rozšlapete. No, to ne. Já bych tomu řekl rozdistribuuje. Záleží, kde jsme, ale potom jsem skutečně rozdistribuovaný všude. Za knížkama. Vy se rozdistribujete sám, nebo vás musím vynosit já třeba na botách? Tak když si nedáte pozor, tak i na botách určitě. Vy jste psí hovno? No jak se říká, dobrou chuť. No. Takže jste k jídlu. K jídlu? Už ne. Jste něco zkaženýho. Teď už jo. Co může být zkažený? Ha! Děláte s časoprostorem? Ano. Jste zkažený prázdniny? Tak představte si, to umím parádně. Takže Já zkazil takových prázdnin jako nikdo v této republice. Takže vás děti dostanou na táboře. Děti? No, tak jako jak kdekoliv. Jo, záleží na tom, kde kam mě rozdistribujou.
Vole, já vím, co seš. Co? Teď jsem to poznal, vole. Podle podoby a toho. A jdeš na to dobře, ty vole. Díky. To i já, vole, klobouk dolů, vole. Děkuju. A že jsem si té podoby nevšiml, kamaráde. Jseš Bolek Polívka, vole. To si pamatuju, jeden chlápek stál na polských hranicích a vyblil Bolka Polívku takhle přes hranice až do Polska. Takže ty se dáš vyblejt do Polska. No ale musíme být blízko hranic. Takže tebou nemůžu doblejt jako rekordně nějak. Můžete určitě. Vy jo. Taky kolikrát jste to dokázal. Můžu se vás dotknout prstem? Ano. Vím, co jste. Aby se zvracelo, vy jste takový tady ten canfourek, který si vždycky... Ten nebude potřeba. Nebude. Vy jdete bez canfourku. Já jdu bez canfourku, no. Já jednou tady s panem Ginzerem užili srandy, že jo. Já jednou letěl třeba konzervatoří, že jo, jak jsem letěl. Pamatujete si to, že jsem letěl z okna z konzervatoře, jo? Dole, samozřejmě pan profesor jak se jmenoval ten profesor pantomimy? Krofta, jo, já skončil na Kroftovi. Krofta mě dones nahoru, ani si toho nevšiml. Dneska jsem jednou dělal prsa Dariny Rolencové. Jsi rytmus? Vole, ty seš tekutej. Nejsem tekutej. Já tě mám na záchodě, vole. Namažu se tebou spát. Nemažeš se mnou, to není pravda. Mám tě na záchodě, co já mám na záchodě, ty vole. Vy, jsi otevřený dveře. Jo, já jsem Smirek, otevřený dveře. Jsi Šmirek. Ano, to jsem říkal. Mirek, vole, je to Skoda Man. Začínáš taky na M, vole. Jsi na záchodě, jsi taky takhle na té reklamě oblečenej, vole. Akorát jsi větší vazba, vole. Mr. Proper, vole. Ten jde na to jako jinak. Vole, když tě Dá se víc, a to budeš znát, ne, Mirek zelený, jako ne, Mirek černý, ne, znáš? Mirek černý, no. Jsi nějaká barevná rodina, ne, vole? No, jsme, no. Ty už víš, odkud vítr fouká teďka, vy? Ty totiž lidi tě potřebujou. Protože ty všechno spravíš, Jo? upravíš, jak to má být. Jo. Mirek, seš smekta. Mirek Smekta. Tak to teda smektám teďka v tuhle chvíli. A vy znáte asi Smektu, ne? Já znám smektu dobře. On to dělá. Jsem na stopě, vole. Na místo 5. Jo, Tak jo. seš černý. Černý Mirek. Přijde za chvilku, ale to je takový pidifus, jako. Říkáme jední Mirek, jednička, to je má jen takový. Vole, 1, 2, 3, vole. No, to zřek hezky. Poslouchej. Já tě poslouchám. Ty máš víc, vole, podob. Seš i křížovej. Richard, nerad myšlenkový chod, ale nestihlo si to 20 minút dohádnuť ten diel. Zkoušel si po mně poslat vzkaz z tábora a nevyšlo ti to. Jestli to Jsi poštovní holub? Nejsem poštovní holub. Ale když se na tebe šáhne, No, seš hladionky. no, tak pro někoho. To spíš Mirek jako černý. No. My Mirci zelený nejsme tak hladký. Ty jsi hrubosrstej. To dá se říct, že já jo. Já tebou můžu, vole, Když třeba si zapomenu, já teda ne, a když si třeba děvče zapomene,
vohlit podpaždí, Přesně. tak tebou to bude. Přicházím na řadu já. Bude to do krve. Holítko pro chudé. Jo! Brustej kotouč! Ale něco podobného. Mečí! Máš 2 jména. Ano. Smirkovej papír! Tak, tady zůstal už kreténa nebyl. Poslouchej, hele. Tobě je blbě, je ti hůř a hůř. Hůř, vole. Hůř. Skurvil si dětem prázdniny. Jsi stáří. Stárneš. Já tě můžu vyblejt. Sám se distribuuješ. Vole! Jsi z vajíček. Nejsem. Jsi infarkt? Já asi umírám. Pozdravuj Hanáka. Věřit mu, že jsem ho měl rád. Hanáka? Hanáka, kluka fialovýho, pozdravuj ho ode mě. Pozdravuj Francouzáka ode mě. Pozdravuj Tondu Krvečáka, pozdravuj. A řekni mu, že ta Majolenka byla prolhaná. Majolka vole nemluví. Určitě Majolka nemluví. Na tom se shodneme. Z Majolky! Salmona! O tom teď mluvím, no. Já to asi mám. Já mám salmonelu. No To jsem ti měl říct, viď, předtím, než jsme se do toho dali, že? Ty jsi jídlo, vole. No ty jsi chytrej, ty vole. Jídlo, který má v sobě vejce. Buď to jídlo, nebo homosexuál. Jseš jídlo, který má v sobě vejce. Vaječnej koně. Já už jsem ti jednou řekl, že nemám. Majolku. Salát, vole. Paříž. Budapešť. Teď se tak rád podíval do Paříže. No. Tvůj kamarád je kapr. Bramborový salát. Jo, ani hovno. Ale jsi salát. No. Pochoutkovej. Pochoutkovej. Rumcajs. Tak už teď jenom jmenuji všechny saláty na světě. Vynech asi ledový. Polský salát. To je polský salát, jo. Jsou v tobě kousky mrkve. Ne. Vlašský salát. Jo. Tak. Ty máš velký problém. Jo, jsem se posral. Takže můžeš otevřít okna. Okna i dveře. Vole, pozor, bydlíš u mě. Mohl bys u mě bydlet. Vím, jsi nějaký zvířátko. Ne, Domácí. ne, Venkovní. ani venkovní. Tak jdi do prdele. No to bych tam... To mi se líbí. Co? Bejt jako ve tmě. No to máme nevadí, jo. No je v pohodě. Světlo ti nedělá dobře. Světlo je taky v pohodě.
Pološero taky v pohodě. Ano, i polosvětlo je taky dobrý. Vyskytuje se, takhle, když je podzim, bojíš se, že spadneš? Když je podzim, tak na podzim už většinou býváme jako na půdě, no, někde, nebo ve sklepě, nebo tak. Takže já tě nepotřebuji na zimu. V zimě moc ne, no. Takže jsi jenom na jaro a léto. Jsi nafukovací? Ne. Když vemu nějaký těžký předmět. A hodíš ho na mě z 3. patra. Ano. Vzvednu ten předmět. Změníš tvar? Trošku, jo. Trošku, jo. Ale jinak to bude v pohodě. Jo, myslím, že mi to trošku vytočí, ale... Vytočí. Vytočí. To znamená, beru to jako nápovědu. Vytočí. Takže jsi něco točivýho. Taky točivý moment takový. Ano. Ano, ale nepotřebuju tě v zimě. Super. To, co může být, co se točí, ale nepotřebuju v zimě, vole. Co se to vole? Točná, vole. Točivý, vole. Kolotoč, vole. Tak, jako pro mouchy, že jo, se udrží. Spíš jako centrifuga, jako. Ty bys mohl být centrifuga pro mouchy.